já jsem Maty. A já jsem Esmo. A dohromady jsme TV Mars. Jo, takže dneska budeme natáčet doplňování vět. Spočívá to v tom, že každý řekne jedno slovo a musí z toho být jedna věta. Jedna a pak další a pak ještě další. Jo. OK, tak já začnu. A když jste to nepochopilo, tak během to pochopíte. Moc ne. Náš Pes chodí na strom každý den. No dobrý, to je jedna věta. Taky dobrý, no. Boty Mají dobrou chuť. protože Jsou modrý. kočárek Bílý jede po silnici na velkou velkou propast. a Ne, to už je to ne. Takže světlo svítí každý den tři úplně. To bylo první, co mě napadlo. Já jsem prostě tušil, že to řekneš. Světlo svítí každý den při úplňku. Jsou tam dvě blbosti, že světlo svítí za úplňku a druhá blbost, že je úplně každý den. Tak dobrý, ano. OK. Holky So, velké, jako? moje, Jako moje děti. to nemohu dát nic jiného. Takže já žádný děti nemám. Nevadí. Takže ty začínáš. Hra Je velmi, bouraná, protože byla růžová. Tak dáme ještě asi jednu větu a bude to. ještě dáme dvě. Tak to ještě jde. Lízátko Je, dobré. protože Je růžové a má chuť. po Adamovi. Zdravíme našeho kameramana. Okay. A je poslední. Tak jo, poslední už je divný. Vlasy Jsou krátké na stříhání. co? Nevím. Divný vlasy jsou krátké na stříhání. To je jedno. Tak už končíme. Tak jestli se vám tohle video líbilo, dejte like nebo odběr a čau!